Čaute, som Natka a spolu so mnou je tu ďalší diel relácie TV na MuniTV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste sa na začiatku semestra vedeli ľahšie rozhodnúť, ktorú z nich si zapísať. Po všetkých tých bojových umeniach a klasickejších športoch sa dneska zúčastním hodiny baletu. Idem rovno na hodinu pokročilých, takže dúfam, že to nebude príliš náročné a budem sa aspoň trošku chytať. Jsou dvě skupiny seminární, jedna je pro začátečníky a druhá je pro pokročilé, takže určitě pro začátečníky je ta hodina, kteří vůbec nemají zkušenost s baletem, tak začínáme od úplných základů, což by bylo dneska zrovna třeba pro vás, i když už je konec semestru, takže je to samozřejmě už jako něco a ty studentky se naučili, jsou tam studenti, a jinak pro ty pokročilé určitě tam je dobré, nebo aby měli zkušenost s baletem, aby už předtím někam určitě chodili, hodně chodí studentky právě z těch základních uměleckých škol, které mají nějakou praxi nebo dříve tancovali, takže určitě tam je potřeba ten základ nějaký už mít. Zavíráme první pozice, demi-plie, grand plie, anebo demi-plie, vytáhneme na releve, pouštíte první podebra. Tak začátečníku tam začínám úplně od základu, jaké jsou pozice nohou, rukou, držení těla a úplně všechno to v pomalejším tempu a ty kombinace těch cvičení jsou daleko jednodušší, než co bylo dneska, to bylo opravdu pro pokročilé. Ještě bych řekla, že těch pokročilých je to tak, že v té skupince se můžou sejít jak pokročilejší, tak méně pokročilí, ale dá se to nakombinovat tak, aby jednodušší i těžší varianty. Takže nemusí se bát ani ti, kteří měli třeba uvedu příklad 3 roky a jsou tady fakt opravdu studentky, tady ta jedna je měla 9 let, 15 let a podobně, takže tam je to takové, nikdy nevím vlastně, kdo mě přijde a podle toho vlastně skládám i ty tréninky, jo, takže reaguju vlastně na to, co ty studenti umí nebo naopak ještě neumí. Otočíme 4 stranou, 3, 4 a pojedeme před stranou, za stranou a jdeme to zadu, jo, 3, otáčíme. Ten baletní trénink je specificky poskládaný, vlastně to, co jste viděli, tak takhle a normálně vlastně tancují nebo trénují spíše i profesionálové, kdy se začíná ten trénink u té tyče a potom vlastně se ty jednotlivé cviky v uvozovkách přenáší na volnost. A u těch začátečníků třeba a je vlastně ten rozstav těch jednotlivých cviků je menší. Otáčíme na stav ankas, mě a jdeme. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. A tady jsem si zavřený vzala. Takzvané piškoty jsou jako dobré, když mají, ale když nemají, tak těch začátečníků to ani neočekávám, takže můžou cvičit i v ponožkách. A jaká je kapacita tohoto predmetu? Zhruba 20 studentů do jedné seminární skupiny a tady je to opravdu prostorově hodně omezené, takže opravdu těch 20, no zhruba. Proč jsi si zapísala tento predmet? Protože jsem chtěla tancovat a nějak jsem si nenašla v Brně jinou náhradu a zároveň je to v rámci školy, takže jsem našla také skloubení toho, že můžem tancovat a zároveň mi to neberie nějaký studijný čas a stíhám to. A proč jsi teda nevybrala nějaké jiné tance, co jsou v ponuke a zrovna balet? Tak lebo klasika je taký základ všetkého a povedala jsem si, že to bude zaujímavé. A mala jsi už nějaké zkušenosti předtím s baletom? Já jsem tancovala
15-16 rokov z Ušky, v základnej umeleckej škole. A potom som chodila rok na VŠMU, na Vysokú školu muzických umení, kde som študovala tanec, takže trochu hej. Aha, tak, okej. A keby si mala odporučiť ostatným študentom, že prečo si zapísať tento predmet, tak čo by som vlastne povedala, že prečo si to zapísať? Lebo balet, klasika, je super pre telo. A ja to mám veľmi rada, aj keď som mala nejaké bolesti krížov, alebo tak prišla si sem, zrazu som medzi to, aby som sedela za počítačom, som sa začala vystierať. Začala som sa naťahovať a úplne proste dobrý pohyb pre telo, aspoň pre mňa. A je to proste super. Užívam si jako vždycky ten balet, vždycky chodím, jako i když prostě jako mám, nevím, nějaký jiný předmět, tak nechodím na ten předmět, ale chodím vždycky do balet, tak moc se vždycky těším. A co jsi se začala naučila počas toho semestra teda? A jako, naučila jsem ta slovička, protože jako, i když jsem měla ten balet, tak měla jsem taky ten problém, že nikdy jsem si nepamatovala, že prostě, jak se to jmenuje. Jako, a teď jako si pamatuju, že aha, ok, to je jako odebra, ok, to je ten grand plié, demi plié. Doporučuji jako rozcvičit se v tom baletu, jako a naučit se prostě jako cítit svoje tělo. Cítit svoje tělo, cítit vůbec, co děláš. Vypřeni se a chodit rovně vůbec. Tak doporučuji vůbec všem. Hodina baletu je úspěšně za mnou a naozaj bylo cítit, že jsem mezi těmi pokročilejšími děvčatami. Ale bylo to krásné, velmi příjemné a určitě by som si to ještě raz někdy zopakovala.